Vítejte v elektronickém rezervačním systému Adria Databanka. Dovolte nám, abychom vás seznámili s jeho použitím. Systém tvoří 4 základní části. Hlavní strana, sekce Chorvatsko, destinační web a sekce zimní nabídka. Každou z těchto částí vám jednotlivě ve stručnosti představíme. Hlavní strana představuje zjednodušený výběr nabídky naší cestovní kanceláře. Horní část tvoří tabulka vyhledávání, ve které můžete zadat přesné požadavky nebo využít přednastavené filtry. Bližší informace o možnostech vyhledávání najdete v dalším instruktážním videu s názvem Jak vyhledávat. Pokud si přejete kontaktovat přímo pracovníky rezervačního oddělení, využijte kontakt, který je umístěn na pravé straně. Pro rychlý přístup ke slevám, speciálním nabídkám nebo doplňujícím informacím, například o počasí, slouží přehledné odkazy, ve kterých požadované informace najdete nebo vás na konkrétní stránky přesměrují. Druhou částí rezervačního systému Adria Databanky je sekce Chorvatsko. Tvoří 18 přednastavených filtrů, které vás rychle nasměrují k hledanému cíli. Hledáte-li například objekty z bazény či luxusní vily, jednoduše klikněte na vybraný obrázek nebo jeho nadpis. Následující strana vám vypíše objekty v zadané kategorii, které lze parametry vyhledávání dále upřesnit. Destinační web je jedinečný nástroj pro doplnění představy o cíli vaší dovolené. Filtr v pravé části obrazovky vám umožní vybrat požadovanou oblast či letovisko a zobrazit článek se základními informacemi, zajímavostmi a tipy na výlet. V závěru výpisu najdete odkaz na aplikaci Panoramio, která nabízí velké množství jedinečných fotografií zadané destinace. Kliknutím na tlačítko s lupou přejdete do zobrazení mapy. Jejímu použití je věnováno video s názvem Jak využívat interaktivní mapu. Na obrazovce je neustále zobrazený kontakt na pracovníky a tabulka vyhledávání. Poslední částí rezervačního systému je zimní nabídka. Adria Databanka nabízí ubytování a další služby, například polopenzi či skipas, v několika atraktivních lyžařských centrech Evropy. Pro získání konkrétních informací přejděte kliknutím na vybranou destinaci, případně kontaktujte naše rezervační oddělení.